Slovácko dnes prodloužilo sérii bez prohry, a to když přejelo Spartu jasně 4-0. Pane Svědíku, často býváte přísný a hledáte v výkonu vašeho mužstva chyby, ale byly tam vůbec dneska nějaké? Tak samozřejmě člověk, když to bude hodnotit podle euforie a podle toho, jak ten zápas dopadl, tak řekne skvělý výkon. Prostě nemělo to chybu, ale samozřejmě, když si to potom budeme analyzovat a vlastně trošku si to rozebereme, tak zejména první poločas jsme Spartu pouštěli vlastně po vlastních chybách na soupeřové polovině do breakových situací, což jsme určitě nechtěli. Na druhou stranu jsme dobře reagovali vlastně těma gólama, dali jsme góly, vedli jsme 2-0. Myslím si, že druhý poločas jsme se tohle trošku vyvarovali, ty ztráty už tam nebyly tak častý a soupeře jsme, snažili jsme se ho opravdu jako vysoko agresivně napadat, aby jsme jim narušovali rozehrávku, a myslím si, že to se dařilo, že spoustu balonů vyházeli, nebo jsme jí spoustu balonů pochytali, že naopak jsme do těch vlastně jakoby šancí chodili my, takže já musím smeknout před mužstvem, dneska opravdu podalo výborný výkon a zaslouženě jsme vyhráli. Právě po těch ztrátách jste se vždycky dokázali dobře vrátit. Byl dneska klíčový pohyb? Tak za mě určitě tohle to byly klíčové situace vlastně, a říkal jsem to o poločase v kabině, že sice se ztratil balón, to jsme si vytkli, ale zase tam byl opravdu výborný návrat, jak říkáte, a zdvojení, strojení, to znamená, ten soupeř neměl prostor na to, aby se dostal do nějaký šance, aby vystřelil nebo aby si připravil nějakou šanci, takže na toho Filipa Guje, na toho za celý zápas moc nešlo, v podstatě pochytal pár centrů nebo nějakých zblokovaných střel, takže co se týká defenzivy, tam jsme jakoby opravdu byli hodně pozorní a směrem do ofenzivy si myslím, že jsme měli nebezpečné věci, prostě korunovali jsme to, ta první branka byla nádherná, jo, i vlastně druhá Venca Jurečka, nádherný solo prostě, takže myslím, že i z tohohle pohledu je to naše vítězství zasloužené. Dva góly padly po nákopech za obranu, byl to taktický plán nebo to vyplynulo ze situace? A tak jo, říkali jsme si kolmý přihrávky vlastně na tu jejich levou stranu, vlastně tam si myslím, že nám i nahrálo, že Štětina už měl žlutou kartu vlastně v té době, takže myslím si, že to kluci bez zbytku splnili a sami vidějí, když potom jakoby si něco řekneme v té kabině a respektují ty věci, takže to potom funguje. Ve středu to byly 3 roky, co jste na lavičce Slovácka, nějaká další přání do budoucna? Aby všem vydrželo zdraví.